Evropský týden sportu je největším svátkem fyzických aktivit v Evropě a tradičně probíhá každý rok od 23. září. Do akce se zapojuje i fitness sektor, který Evropský týden sportu zahajuje svými dny otevřených dveří Be Active Day. Fitness centra a další sportoviště tak mohou nabídnout veřejnosti širokou škálu aktivit pro děti, dospělé v aktivním věku i seniory. Fitness je hlavně služba nejvyšší kvality pro každého, kdo si uvědomuje význam pravidelného pohybu v každodenním životě. Fitness není volnočasová aktivita. Fitness je řešení pro zdraví a dlouhodobě udržitelnou dobrou fyzickou a psychickou kondici. A to bez ohledu na věk či kondici. Přidejte se letos i vy. Zapojte své fitness centrum či jiné sportoviště do společného evropského projektu Dnů otevřených dveří Be Active Day. Koordinátorem této akce je Česká komora fitness, váš partner pro podnikání v sektoru fitness. Více informací o projektu najdete na www.komorafitness.cz.